Tak vítám všechny příznivce hororové hry Amnesia u dalšího Let's Play, tentokrát je na Custom Story House of Creep 3. Tak a my jdeme na věc. Co ještě protáhnu, než to začne? První dva díly tohoto Custom Story jste mohli vidět na mém channelu. U obou dvou dílů jsem se nemálo zesral a myslím, že tentokrát to, no, nedopadne jinak. No, uvidíme. Tak tady máme tinderboxíky. Malý, ale pěkný. Dále tu máme Laudanum. Ne, Sanity Potion. To je jenom na regeneraci. Co to je? Pitlíček s blitkama. Tak co máš tady? Lucerna, čekám skript, co tvoji seberu. Takže nejdřív. Good luck, thanks bitch. Takže zatínám dech. Nic jo. Dobré tož. A chtělo by to olej. Není. Bude tady ne, snad doufám nějaký. To je Laudanum, nějaký přerostlý pro změnu. Olej, jo. Large oil potion. Paráda, co to je? Malý olej, jasně. Tak si naplníme lucerničku a vyrážíme vstříc s dalším dobrodružstvím. Proč svítím nebyl? Ne také na začátku, jo. Běžte do prdele. Žádná hudba. Asi. Nic. No, nechám se otevřeno. A tady si rožnu. Tak. Are you kidding me? Zombíku, jsi tady? Si vezmu vázu. Tak ji takhle položím zákeřně doprostřed dveří. A jestli se nějaký zombík vtrhne, tak si rozbije hubu. O tu vázu. Tak, co tady máme? Nic. Pusto. Olejík. Díky bohu. Za každý olejk, který se v téhle hře v žádném případě nestratí. Co to je? Kladivo. Aha. Pěkné, pěkné. To je to zamřížovaný. Já úplně vidím, že potom přijde brut. Jako v originálce a rozmlátí to, takže jako... Nic, jo. Dvě křesadlo. No tady docela vidět, tak... No vlastně není, no. Měl bych šetřit tím olejem. Nevím, jak to tady bude ještě rozsáhlý. Tady jsem ještě nebyl, to bude... Ne, není to zamčený. Do prdele, co to navrhovalo ze čurak, jaký architekt, ty vole, ne. Ty dveře se snad mají otvírat přesně obráceně, ne? Debil. Počkat, já si za sebou radši zavřu. No, olej... Mizí 1, 2. No, co to je? Klíček. Vůdu! Chcípni, vole. Necu tě. Pryč. Šup. Ne, zase obrácení, ty vole. Tak tady je to zamčený, tak si tady odemknem, ne? Ne? Tak tady vedle. Taky, ba jo. Tady bylo odemčeno asi. Skříň. Já vím, co se stane. Z ní něco vyběhne, nebo na mě něco vyletí. Čus. Lol, wood. Jsou nějaký vylisovaný chudáci, ne? Prošli jsem, cikáni. No navíc mi bugli skříň, takže já ji nemůžu otevřít, pochopitelně, že jo? Kreténi, fakt, vole. My si nepříjemnou hru. Tam už jsem byl, takže musíme jít. Tady. Ale jak se tam asi mám dostat, ty debil? Hammer. Hej jo. Hej, já jsem šikovný člověk. Kluč. Půjde sem? Jo, jde sem. Do prdele. Čekám zrdu. Dagger, to je jako dýka, ne? Jo, to je jenom z originálky.
The key is in this, in his heart. What? In his heart? What heart? A, tady je klíč. Tak jako nevím, jestli je in ghost. To je, jak se tomu říká, srdce, jo, ale o tom by se dalo sáho dlouze polemizovat. Čekám zradu. Takže musím sem, ne? Jo. Nevím, co se stane. Já to vím. Počkej, možná jsem se mohl nechat otevřeno, protože... čus. Nic, jo. To je zajímavý. Hele, klíč. Sem. Synku. No, to jsem přesně věděl, že se stane. Ještě, že jsem ty dveře zavřel, ty vole. Počkej. Zavřel jsem ty dveře, nebo ne? Nezavřel, vole, ne? Já nevím. Nevidím. Jsou zavřený? Jo, jsou zavřený, dobrý. Tak počkáme, až přestane hrát hudba a pak ho... Pak to prostě proběhneme. Trololo. Tak to máme tak 2-3 minuty tady čekat, určitě, no. Nebo se můžu nechat zabít a pak už jenom proběhneme a budeme pokračovat bez zombíka. Nebo já jsem zkusím nalákat, ať je to nějaký zajímavější, ne? Oni reagují na zvuk, ne? Lol, to jsem nechtěl zrovna. Doufám, že je hluchý jak cip a neslyší jak dokotám zubama. To je hrozně dobrá melodie, ty vole. To si normálně dám jako vyzvanění, ty vole, do mobilu. Já se nechám zabít. Pojď sem, synku. Pojď sem, synku. Ty vole, to byla haluška, jo. Mě neserte. Kdo to má prát? Fuck. Fuck. I must escape, no. To I s tím malým i tam krásně svítilo, každopádně. V každém případě. What? Co teď děláš, ty žide? Hm? Pěkné to už. Což je to? Židle, jo? Neserte, velký holika. Neječ. Ty vole, kde jsem? Já jsem se asi rozhodil pohled. Jdem dál. Nejdem. Ah, fuck, man. To je... Nehorazná přetvářka vždycky, ty vole. Potřebuju olej. Jo, tady něco je? Co to je? Klíč, ne? Ty vole, ty zvuky k tomu. Vypni je. Foj, ať tě nevidím, ty židé, vole. Schovej to nějak. Foj, tady byl taky... Ksichty... To se nedělá takhle někomu průletět před ksichtem, jako jo. V žádném případě. Další, už mě, se na to vyserte. Zamčeno, FTV. Mám nějaký klíč. Mám klíč, ale nejdřív půjdem sem. Tady je co, olej. Ho! Ty vole, otevřel si dveře, kokote. A než půjde mě prdel. Co to? On je vyrazil z pantů, debil. Máš... přiměřeně velkýho kokota. Uměrně si tomu svýmu chování, ty vole. Pust mě sem, ty vole, debil. Kluč, čekám zradu. Nic, jo. Tak mi dej aspoň loudánům. A dovol mi, abych si naplnil olejnu. Dobré, jedem dál. No, teďka spadni, to víš. Jak to chytneš mák. To nezavřu, že jo, pochopitelně, přes toho debila. Ty vole, ve mě hrklo. Co to je za pískání? Nope. Nejde otevřít. Ha! Co to?
Hej, kde to jsem? Co co, kde to jsem? Ty vole, já jsem propadl texturama. Hej, tak to je fail. Tamhle vidíte mapu, jak mizí v dáli. Are you kidding me? Tak jsem chcípne a můžu snad pokračovat, ne? Ty vole, jak jsem mohl propadnout texturama, ty vole? To jsou ty jejich skurvený lekačky, takhle to vždycky vypadá, jo. Ty vole, to jsem ještě umám níž nestřel tuto. A jdem zpátky, a teď už tady nic lítat nebude snad. Tak. Tady jsem někde propad, nevím kde, ale... To je hrozně blbý zvuk. To pískání. Čekám zradu, takže zavírám dveře. Krysičky. Au, co to je? Něco mi tady hryzlo. Krysa jo? Už i krysy útočí. Když jste do prdele, synci. A klíč. Brut, ne, se přede mnou spavne. Ne, tak ne, no. A další. This apple is for Sedai. Jedi. Fotovo. No, jdem dál. Dobrý, čisto. Já to proběhnu zpátky k těm zamčeným dveřím a doufám, že to půjde odemknout. Chci pryč do nějaký jiný mapy. Méně šokový. Tak. A prosím tě. Ne? Tak musím do těch druhých dveří teda, tím zamčených. Nejdeš aspoň ty vole u toho, když letíš někam ty vole. Pak se vždycky já zeseru ty vole a... Zasnu nejdřív. What happened now? Doufám, že nic, já to proběhnu. Trolololol. Tak. A pryč, šup. Progress. Yep. Nine. Sklepení ne. Ani náhodou. To jste se posrali, pánové. Ne? Tady je to zamčený. Sudy. Zatím určitě něco bude. Oh, mrtvola. Velice napínavé. Special people have some useful things in his body. Jasně, třeba ptáka, že jo, vole. Jasně. Fuj. Mrtky tady, vole. Tady nic není. Že by tady něco tam vypadne zase, ne? Ručka. Že by něco s tím? Some people have some useful things in his body. Ne, ani kladivě mu nemůžu narvat. Já vím, že ožije nejspíš, jo. Protože mi to vzpomíná toho z Justinu. Toho debila, jak tam vždycky běhal, ne? Takový ten nahatý chlapek, vysoký. Zpátky se vrátit nemůžu. Bude něco tady. Nic není, co? Takže zatím asi doma něco bude, to je mi jasný, jakože jo, fest. Nic, jo? Jste mě zklamali, děcka. Jsem čekal něco, že tady bude schovaný od toho důmyslně a ono nic. Mám něco v inventáři vůbec? Olej, naplníme si rovno. Olejníčku. Tady je, tady jsem co? Ne, to byl prach. Tady je pilka, potřebujem. Další pilka, nějaká bagla tady v té krabici. Další krabica. No to všechno, co tady je. Nic víc ani nic míň. Tady nenajdu. To je divný. Zabagovaný sud, fotovo, pěkný. To bude něco tady určitě. A nevím kde. Pod stolem ne, jste nekoukal. Tady nic není. Za stolem taky ne, co? Ne, to je jenom textura. Pusť. Debil. Nepustí. Recika, tuto. To je zajímavý, tady není nic k sebrání. Přirozený. Ne,
silně nepřirozený. A co tady jako mám dělat, synku, mi neřekneš? Řekne jenom... Uzdravím, stejně už to nemůže dlouho trvat tuhle custom story. Zpátky ty můžu. Velice zajímavé. Dveře. Můžu rozmlátit kladivem? Ne. Díkuji, taky vypáčit nemůžu. Ne. To je zajímavý. Co tady mám dělat vlastně, kurva? Řekněte. Musím ho rožnout. To sockuju, ty vole. Celý customko, ty vole. Nic z toho. Zpátky každopádně nemůžu. To je jakože fest jasný. Kdyby to byl aspoň nějaký klíč k sebrání, nebo tak něco. Nevím, něco s tím stolem dělat. Rozmlátit to palicou. Ne. Taky nic. Jenom sednu, ty vole, mama, jinak nic. Are you kidding me? Doufám, že ne. Na takovýhle srandy nemám náladu. To bude s těma prstama, ne? Nebo co to je? Cigára. Nedopalky, vole. No tak seber to, ne, snad. Ne, nechytej ten. No, tak nic, on to nejde sebrat, očividně. To jak mám obětovat tu ruku. Tomu stolu. Hep. Ne. Hodím krabici velké sem, tak nic. Hele, já nevím, lidi. Fakt nevím, co tady máme dělat. Tak nic. Co je nějaký... podivný. No, dál jít nemůžem. No nic, jak já tady zatím stopnu, mrknu se, co se má robit dál a... když se mi nesmažou sejvy, tak budem pokračovat.